Ahoj. A zda lidi. Dneska v netradičním podání. Jak to? Já neotvírám. Je to M a V. Ale já neotvírám. V a M. V a M. Takže pokud jste sledovali náš stream, tak vidíte, že jsme ještě na Silvestra o kousek pokročili. Šťastnou skladu náhod s Warlockem. Ale pak už byla půlnoc, věď, jinak bys hrál dál. 5 hodin, kdy jsme se toho, který jsme vyplejtvali a skončili. Tam, kde jsme začali, nebylo moc efektivní. A potom během hodinky to poskočilo, no. Takže nebylo vysílaný. Jak to nic nedělá? Kradli. Musíš na krabičku. No, já si dám zkušenosti. Ty to neumíš, ještě jsi začátečník, to je strašný. A pomalu, užívej si to. Proč? Krabička, no. 2 bílé, 1 modrá nás tam čeká někde. Dračí pozadí. Zaměškují. Jade. Draci. Tak ať zamá hlavu. Zajímavý. No. To je všecko. No. To víš, jak to probíhá, ne? No, nic se neděje. Z téhle druhé strany to vypadá jinak. Zase na 19. No, kam jinam domů. Ach jo. No. A balíšky nemáme. Hele, ne, my máme peníze. To budeš taky otvírat taky. No, si ho, když už tady sedí větru. Ach jo. Tak to je jenom koupit. Výjimečně dneska na nový rok, pak už se to vrátí ke standardu. Jo. Jenom jeden. Když je to nestandardní dneska, tak půjdeme nestandardně. Vyplácel si ty peníze sám, aspoň mi nemůžeš nadávat. Nebo otvírej. Který si vybereš jako první? Nejvošklivější správně. Ten má nejvošklivější efekt, ale jinak ta krabička z nich vypadá tak jako druhá nejlíp. No, dobře. No. Nemůžu k tomu nic říct. Můžeš si za to sám. Ale nemůžu ti říct, jestli by to bylo lepší takový, kdybych to otvíral. Je to nejhorší, jaký to může být, takže mohlo by to být stejný. Aha. Nebo lepší. Tak se nějak polepší. Hele, no vidíš, jak ti to jde. Jo, no, epický karty potřebujeme. Shadow Form druhá. Zajímavé. To jsme nepotřebovali. No tak, ještě máš trezory. Ještě trezor. No dobře, no. Takže takhle to bude vypadat celý rok, jo? Celý rok takhle, no. Už ohlásil nějaký nový rozšíření. Tak měli minulý měsíc v podstatě. Flákaj. Když si počkat ještě nějaký měsíc. Nejspíš před dubnu dávají rozšíření. No, takže to máme za sebou jedna fialová. Ne extra významná. To je všechno, co k tomu řekne. A 2 modrý. No, dobře. 3. A nějaký zlatý, ne? 1 zlatá, tam zlatá. Takže jo, uvidíme se v tomhle měsíci. Při standardním módu já budu otvírat. Pojď. M nebude hrát? Já budu otvírat. Jo, tak. No dobře, vidíš, tak čau. Otvírám. Čau.